Máš ještě nějaké ty cestovné poriadky. To jsou ruš. Zväčši to. Ukážeš ti ten recept na buchty. To jsou ale buchtičky, čo? To je ale internet. Len za 5,99 mesačne na celé 2 roky. Ak si k nemu objednáte aj Mágio televíziu, Wi-Fi router, zaplatíme za vás. A k vybraným programom získate zľavu až 90 eur. Volajte bezplatne. Telekom. Zažijeme to spolu.